Zdarec. Mike Godwin je tady, jedeme ze správné strany studia, já z toho mám obrovský dobrou náladu. A byl jsem dneska na vape shopu se podívat jenom tak na skok, jako hele, jdu si koupit nějakou hotovku, jo, do podu, do Onea. A koukám novinka, bro, to chci zkusit, hoď to do mě. Novej gig Vape. Venax Q, Q Mini Q, Venax Q, Qua Mini, Venax kua, Mini kačení verze, 1000 mAh, 2 ml. Co je trošičku smutný u tohohle Venaxe, že je to vlastně to samé, co Sondrkvé. Ale, OK, dobrý, ale je výborný. Takže v trošičku jiným stylu, v trošičku jiným podání. A pro mě je prvotní test, jo, ale protože toto jsou úplně plonkový, zbytečný kabely, k ničemu, k ničemu. To je k ničemu. Silika gel nepapat. Není to zdravý. Těhotná žena by na to neměla ani šahat. Cartridge. Oak. Klap. Líbí se mi, že tyhle ty cartridge jdou poměrně jako lehko vyklopit do boku, ale takhle drží. Ale jenom trošku zabereš do boku, krásně se vyklopí. To je velká paráda. OK, Zbytek podíku. Ten styl se mě strašně, nevím, proč se mě ten styl líbí. Já teď jsem ulítl s celým studiem, že jsme hodili prostě uh, oranžovou modrou, rozumíš? Bum, víceméně přesně tenhle ten styl jsme hodili do celého studia. Takže jsem na to koukal a úplně říkám, bro, ten vzor se mě líbí, já to musím zkusit. Takže to není recenze o ničem jiným. Fajn, co teda tady mám? Dole nic, dole jenom značení, tady mám USB-C konektor, tady mám nastavení vzduchu, který je hodně, hodně podobný oxvě. Jo. Takže u mě asi zase top tak Cartridge má velikánský magnety. E, při prvním plnění, při prvním experimentování vždycky tohoto to sundat, jo, jak se vám nestane, že potom budete tahat jak a budete si říkat, že oni mě prodali rozbitýho zmetka, protože to prostě jako nesosá, ty magnety příjemně drží, příjemně dosednou. Signalizace. Je dobrý, že to v tom venax, to X-ko. To je dobrý, to je takový jako malinká stylovka. Plnění velmi podobný stylu um, kaliburnu a tak dále a tak dále. Zabodnu naplním. 2 ml kart, když není žádný nářez, žádný přepal, nic jako úplně, jakože jsem z toho hotový, brácho. Ale na druhé straně, OK, cajk. Do té, do té dírky se silikonem. Nikdy ne doprostřed, to je vzduchový kanál. No a tady to neprojde, jo. Toto je úplně pidi dírka k vyrovnávání přetlaku. Takhle se to ucpe. Tady v té záce mám další silikon, jo, v tom vršku. Takhle se to ucpe a já díky tomu vytvářím při potahu pod tlak. To je celý. Nemám žádný spínací tlačítko, nemám nic takového, prostě jenom automatický potah. Indikace stavu nabití. Wow, výborný podání chuti. Ano, Sondr se mě strašně líbil v tom, že měl fantastický podání chuti. Tady je to úplně stejná cartridge. Úplně stejná cartridge totálně, jenom prostě trošičku jiný tělo. Já vím, že je to od Geek takový trošičku výdrb, jako bráško. Máme tady úplně stejný cartridge, jenom jiný tělo. Ano, je to trošku výdrb, ale okay, když ty cartridge fungují, tak prostě dejte jedno plastové tělo, jedno kovové tělo, bude se to pokaždé jmenovat jinak, já vím, že je to prostě tahání peněz, jo, je to tahání peněz z peněženky. A nebýt toho, nebýt toho, že je to takovejhle vzor jako bláznivej. Jo, tak já se na to vykašlu a prostě si to nekoupím, nepůjdu do toho. Vybodl bych se na to. To slova. Ale takhle jsem si řekl, proč ne? Prostě to, je to, je to, magorský. Já mám rád magorský crazy věci. Všechny ochrany. Proti podbytí, proti přebití, proti zkratu, proti dlouhýmu potahu. Absolutně prostě všecko, co si dovedete představit. Jo? Srovnání s Oneo. Je to kopavější. Oneo je hodně víc smooth. A kdo si mě říkal, že Oneo vykresluje strašně moc do sladka? Ano, ten samý likvid ve Venaxu není tak sladkej, je to hodně kopavější, a to ještě kousíček zkusím utáhnout úplně miny. Je to kopavější, to tak sladký, ale chuťově je to pořád dobře vykreslený. To se mně na těchto těch kartridžích líbí. Vůbec obecně dneska ty pody mají velikánskou výhodu v tom, že už to není. Hlava se mi připaluje, hlava teče, stává se to samozřejmě. Je to čínská výroba, je to hromadná výroba. Kdybyste viděli čínské fabriky, tam sedí stovky lidí, jo v prosté většině případů tyhle ty lidi zastupují práci strojů. Ta práce, lidská práce je v Číně tak levná, že se jim nevyplatí kupovat stroje a plně automatizovat výrobu. Jo. Je to spolky lidská práce a ta prostě bude chybová. I strojová práce by byla chybová. Unava dílů a tak dále, jo. Je potřeba jednou za nějakou dobu zrekalibrovat, etc., etc. Stát se může, že cartridge poteče. Stát se může, že cartridge se bude připalovat. Stát se může, že nějaká cartridge bude stát úplně zapitel ale není to to primární, co by se dělo, tak jak třeba před pěti rokama, přes čtyřma rokama, kdy ty cartridge opravdu, to byla výhra v loterii, když ta cartridge byla dobrá. Dneska je to přesně v obráceně. Dneska je výhra v loterii, když je ta cartridge špatná. Jo? Měním celý cartridge. Neměním hlavy nic, což je trošičku škoda, abych ocenil, abych měnil hlavy, a OK, tady mám sladší, jemnější potah na tom Oneu, větší kapacitu. Tady mám takový kopavější vape, ne tak sladkej, ale chuťově velmi dobře prokreslený. A není suchý. Byť je kopavější, tak není ten potah suchý. Odpory 0,8, 1,2. Cenovka, ano, je tady vyšší. Sondra je plastový, je lehoučký, je lehčí, má stejnou kapacitu, stejný cartridge. Venax má kovový tělo. A není to hliník, že bych řekl jako OK, hele bráško, pojď, to bude stát za to. Nepřijde mi to jako hliník, jo. Za těch pár kaček rozdílů je to vyloženě na osobní preferenci, ale tohle je dražší. Venax je dražší než Sondra. Já zase musím nechat, že ten sonder mě fakt bavil. Takže palec nahoru tady dám. Funguje to, chutná to, je to dobrý, je to OK. Ono je mě asi kousíček příjemnější právě tím jemnějším potahem, ale kdo chce kopanici, tak do tady téhle Q řady od Geekvapeu. Ať je to Sonder Q nebo Venax Q. Dejte mě vít do komentářů teďka vědět, i na chatu, i v chatu, co vás třeba baví za pody, jestli máte vyzkoušený sondr, jestli jste zkusili už venak skvě, a tak dále a tak dále. A chuťově, co vy preferujete? Samozřejmě, jasně, můžete mi napsat DIY, -ko, je to pravda. DIY -ko je skvělý, fantastický, ale bohužel, nebo možná bohu dík, vývojová věte v Vapingu se už odklonila od jednorázovek, ty už pomaličku jako upadají a víceméně po světě je pomaličku i zakazují. A buďme rádi za to, že aspoň podjedou v rámci toho vapingu. Jo? Takže okomentovat. Co, jak preferujete vy, jestli máte vyzkoušený, jestli uh, je pro vás ten Geekvape dobrý nebo ne, nebo cokoliv jiného. Jinak odebrat, lajkovat, sdílet. Budu za to obrovský moc rád na YouTube. Přijít za náma live na Twitch, že jo, čete. Super, čet žije, dobrý. <laughs> je tady vždycky zábava. Vždycky řešíme miliony témat a čekněte mi kofi. Za každou podporu budu obrovský moc rád. Mějte se krásně a vám přeju pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Pro toho, kdy na tohle video koukáte, užívejte si život. Samozřejmě vy na YouTube, my tady na Twitchi zůstáváme, OK? Aby si někdo nemyslel, že končím s vysíláním. Kde jsem skončil? Rozmazlujte se. Nekuřte klasické cigarety, buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau!